kooperácie medzi Ekonomickou fakultou Technickej univerzity v Košiciach, občianskym združením Európsky inštitút pre podporu vzdelávania a nadáciou Tatra banky, ktorá celý projekt finančne zastrešila. Ešte by som pri tejto príležitosti aj spomenul našich partnerov, ktorými sú spoločnosti IZON a Tactic International SRO. A teraz by som už rád predstavil nášho prvého hostia, pána inžiniera Miroslava Kryžeka, ktorý je úspešný podnikateľ a pedagóg z Prahy a dneska vám odprezentuje prednášku na tému Ako začať úspešne podnikať pod titulom Tajomstvá manažmentu. Tak vám prajem všetkým príjemný zážitok a týmto mu odozdávam slovo. Ďakujem. Dobré ráno, Košice. Já vás zdravím z Prahy. První otázka, než začnu povídat něco o sobě a o aktivitách, které jsem kdy dělal nebo právě dělám, tak se chci zeptat, všichni víte, že dostáváte teda 3 € za účast na přednášce, doufám, že vám to organizátoři sdělili. Oni mi teď říkali, že musí trošku šetřit, takže to dostanu jenom první 3 řady, takže vy, co sedíte vzadu, máte bohužel smůlu a můžete klidně jít domů, nebo jestli myslíte, že vám tahle přednáška něco přinese, já myslím, že určitě ne. Ale teď k věci a vážně. Máte tu krásné město, je tu hrozná zima, takže si od vás odvezu určitě pěknou rýmu, na kterou budu dlouho vzpomínat. Ale je možné, že kromě rýmy budu vzpomínat i na některé z vás, kteří třeba během přednášky se zapojí se mnou do diskuze nebo i do diskuze mezi sebou. Tak jak jsem zvyklý z Vysoké školy ekonomické v Praze, kde nevím, jestli přednáším, každopádně se snažím něco své studenty a kolegy naučit je takový ten drive k podnikání a některým se to skutečně i pak podaří. Tak, něco málo o mně, tohle je můj nejméně oblíbený slide. Já se vám trošku omlouvám, tu prezentaci jsem nedělal já a v zásadě jsem ji dneska pořádně viděl poprvé, trošku jsem se vyděsil. On ji dělal můj kolega, který mi dělá PR. Takže něco málo o mě tam napsal, já to říkat nebudu, protože se stydím mluvit o sobě. Určitě umíte číst, tak něco si přečtete. No, tak to by bylo to méně důležité. A teď to důležitější. Já tady zastupuji mimo jiné teda Institut rozvoje podnikání, což je organizace právě při Vysoké škole ekonomické v Praze, která má za úkol stimulovat a motivovat budoucí podnikatele, studenty, ale i osoby z řad veřejnosti, které mají zájem zahájit podnikání, aby skutečně ten jejich nápad, záměr, podnikatelský plán nějakým způsobem dokázali zrealizovat. Možná se budete divit, ale pedagogická nebo akademická půda není podnikání a vůbec praxi často velmi nakloněna. Zvlášť pokud přijde mladý 28letý blbeček, který tam těm 60letým profesorům začne vysvětlovat, jak se to má dělat a jak je dobré ty studenty motivovat tak, aby vás vůbec brali vážně. Často profesorům, kteří z praxí nepřišli nikdy do styku a teď ví, že vy reálně ohrožujete třeba rozložením katedér a podobně. Což teda se u nás děje. Mně se podařilo před pár lety získat na svoji stranu našeho pana děkana, který velmi rozuměl, také on věděl, že ho pak podpoříme v volbách. Tak, což se zatím daří. Tak nám umožnil a dal prostor pro to, abychom naše aktivity zrealizovali. Dokázali jsme si sehnat poměrně zajímavé finanční prostředky z našeho krachujícího státního rozpočtu. A to ještě tehdy to bylo jako lepší. A založili jsme teda Institut rozvoje podnikání. Ten kromě toho, že pořádá podobné setkání s podnikateli a zajímavými osobnostmi, tak má v sobě i co se dá nazvat podnikatelským inkubátorem. To znamená, my se snažíme těm našim svěřencům a favoritům a zájemcům a řekněme v uvozovkách klientům nabídnout za buď to úplně legrační poplatek, anebo velmi často zdarma služby, ke kterým by se oni jinak v rozjezdu svého podnikání vůbec nedostali. Počítá se sem třeba právní poradenství, účetní poradenství, různé druhy auditů, strategické konzultace a tak dále. V rámci Institutu rozvoje podnikání pořádáme taky soutěž. Ta soutěž, ona se jmenuje každý rok jinak, protože pokaždé seženeme jiného titulárního sponzora nebo partnera. A
Já jsem tady přinesl ukázat některé úplně často až jako ulítlý nápady, které se ale dotáhly, zrealizovaly a získali buď to investici, což je taky dobře, anebo dokonce začali reálně se adaptovat na tržní prostředí a byli úspěšní. Tohle je taková krabička, totální blbost, který jsem absolutně nevěřil a snažil jsem se jí tomu člověku velmi rozmluvit. A tady vidíte, že často mnohem důležitější než nápad je ta osoba toho podnikatele. On dokázal mě svými argumenty a svým zanícením totálně převálcovat i další kolegy, kteří se mnou na Institutu rozvoje podnikání spolupracují. A dokázal si to prosadit, získal, jak vidíte, třeba Vodafone, myslím, že to byl kontrakt asi za 3 miliony českých korun. Tohle to prosím vás je papírová krabička, jejíž výrobní náklady jsou asi 0,05 haléřů, když se to dělá v milionovém nákladu. Produktem na té krabičce není ta krabička sama, ale to, že je to absolutně neotřelý marketingový nápad a v zásadě možnost komunikace vaší značky nebo produktu. Dává se to často do auta, kde když máte prostě vyžvíkanou žvíkačku, tady vidíte, proč se to jmenuje Gambin, tak ji vyhodíte údajně teda z toho košíku, který tam máte na suchý zip přilepený. Je to úplná blbost, já nevím, schválně kdo z vás by se to dal do auta, tohle. Máte někdo auto z vás? Asi jo, že? Dala byste si to do auta, tamhle slečna se hlásí, ne? Ne. Se bojíte? Já se vám nedivím, já bych se to do auta taky nedal, ale je možný, že buď mě, anebo některýho z mých kolegů, který si zaměstnávám jako marketingoví manažery a asistenty, tak by přesvědčil o tom, že to je skutečně neotřelý nápad, který minimálně upoutá a ten člověk si tu značku nebo produkt zapamatuje, byť se to do auta nikdy nedá. Čili je tady vidět, že pokud je budoucí podnikatel dostatečně zanícen pro svůj nápad, dokáže ho často prosadit a dokáže na něm i vydělat, což je zajímavý a důležitý. Pak tady máme třeba takový příklad relativně technologicky náročnější věci, která se vyvíjela několik let a její vývoj stál jistě teda mnoho peněz. Úsilí a času toho podnikatele. To je flexibilní bruska, blbě se to vysvětluje, ale zkrátka, když máte jachtu. Kdo z vás má jachtu tady, prosím vás? Nikdo, dobře. Já taky ne. Ale ten pán má jachtu, který to vymyslel, takovou starou hodně a potřeboval si ji jako dát dohromady. A teď jak to postupně hobloval ty 2 roky a zjistil, že je teprve ve třetině, že jo? Tak ho to naštvalo a vyrobil si takovou úžasnou brusku, kterou neustále zdokonaloval, patentoval si tu technologii a v současné době teda jedná s několika předními výrobci nářadí světovými, jako je Bosch a další. O tom, že jim buď to prodá ten nápad, nebo že oni budou tu výrobu realizovat přímo přes něj. Což je teda zajímavý, je to opravdu unikátní věc, ta bruska se zcela přizpůsobí po přiložení tvaru té lodi, což asi ty brusiči, zvlášť při nějakých profesionálních renovacích lodí, určitě ocení. Celosvětový unikát. Pak je tady úplně legrační věc, s tím přišli 2 studenti, myslím, že ani jednomu z nich nebylo tehdy 20 ještě. To je školní svačinový systém. Jestli si někdo z vás pamatuje ještě dobu komunismu, já jo, tak oni nám neustále vnucovali, a teď vlastně mi dochází, neměli, my jsme si tady zaspívat hymnu na začátku. Je to tady, máte teďka nějaký takový... Iba v pondělí. Jenom v pondělí. A zpíváte teda, jo? O 7:30 a od 1. Jo, tak to jsem rád, že jsem v pátek, protože mě by asi zavřeli tady. Já bych vám to hrozně pokazil. Tak zpátky k věci, to je věc, která už za komunismu měla, myslím, docela slušný základ, čili to obyvatelstvo na to je zvyklý. To znamená, že ty děti dostávaly minimálně třeba nějaký mléčný svačiny. Když si vezmete, kolik je škol a studentů nebo žáků na těch školách, jistě ne každý by měl na to, anebo jeho rodiče by měli na to buď peníze nebo odpovědnost výživovou vůči tomu dítěti, mu každý den, týden, měsíc objednávat a platit svačiny. Ale jistě se shodneme na tom, že několik desítek procent těch rodičů to rádo udělá. A taky dělají. Mimo jiné třeba někteří, co jsem se dozvěděl, zajímaví herci, zpěváci a tak dále. To byste koukali, co objednávají svým dětem k svačině. Oni zkrátka si zaklikají každý týden nebo měsíc svačiny pro to svý dítě a vědí, že to mají z krku. Nemusí ráno mazat